jednom, po jednom. Já to po jednom. Neděláš? A dělám. Musíš pomalu, Peťo. Zkus to pomalu po jednom. Od C do C. Ne, ze spod. Od spod. O ten největší. Taky máš hudební hlud, co? Nedělej to. Rozbiješ to. Jenom mě. C, D, E, F, G, A, B, C. C, B, A, G, F. Ne, on má smysl pro rytmus a pro to, ale... Není nikdo, kdo by ho někam už dokropil. No, ale asi bude někam chodit.